Dva z těch týmů, které nechceš jmenovat, tak se hráli zápas mezi sebou, České Budějovice versus Teplice, a skončilo to 0-3. Tak se můžeme podívat ještě na dva kuriózní góly Teplic, protože dá se říct, že Jihočeši ty góly vlastně Tepličtím darovali z velké míry. Při tom dalším gólu, ten hledal Nieng, tak při další brance pak se tam dva hráči Budějovic srazili. Jo, a Lukáš Mareček takhle nekompromisně překonal šípoše. Teplice najednou dvakrát vyhrajou za sebou s nulou. Pro mě už je leckdo je odepisoval. Jo, Teplice. Pro mě velký šok, jako tohle jsem nečekal. Budějky vlastně doma porazili Slávy, že jo, takový silný mančaft. I Bohemku. Jo, a pak dostanou trojku od Teplic. No. To je... A teď to jsou tři debakly v podání Budějovic v posledních čtyřech zápasech. Tak taky se tam namáčejí zase zpátky Budějovice. No, já nevím, já se nestačím divit, jak letos ta liga vlastně probíhá, je to neskutečně vyrovnaný a tenhle výsledek, jako jsem taky teda nečekal, abych se přiznal, takže jak ty souboje vlastně o čelo, tak si myslím, že i tam dole to bude hodně napínavý a bude se hrát asi až do konce. No. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.